Prosím. No, slyšel dobře, ale kotá jsem snad. Budu sám, mola. Do píči! A dobra, dobra, píči. O. To ty psi jako mají za lůz. Kamo, proč se to bere tak pomalu tím kolečkem do píči? Tady je lidí, kamo, když ty do píči už si je má nakrát sama. Ne, už nejdu nikam, vole. Nejsem master class. Ten má class, no, ale zadarmo. Ale já budu první, tak to je lap. Au! A to měl to ARK a to je boost, no. Dropuji něco change menu. Co? Jaká šutkana do píče tady byla? Arko ti nechám podle toho, co budu mít z trezoru. Proto nám bylo třeba pompa tady byla. Kamo, píčo mě nejde běhat! To jsme otevřená. Už to tady ty přines, to už zase slidové, ale to je takhle sám. Já vím, no, slidové. Hop! Už jdou sám. No, tak já nemám broku do píči asi, ne? Držím zeď. Normálně dva. Co? Co je tady to? Ještě na. Pojď, je tady. Pouštím. Dead! Dead! Vystřel. Jelka. A to tady vyletěl furt, jo? Furt. Já mám dva. A, mě jsem zabral. Ten je Brox vyjelec. To mám. Kam jdi do píči, ty bůzna. To tady, že jsem gay? Kluzba nejde rád uráží. Musel jsem si dát vole perk na to, že mi to nabere broky. Až takový brouký seš. Jo. A to je všichni katana? Jo. A pojď má. 40 nábojů do ARK, vole nám to. A my jsme opravdu to nevěděli. No je tomu taky škoda. No už jsem tě dal na lvě, ale ta... Nula. No, tak já vole, jsme fakt jedny trio, tak mě, jsem dal za 140, ale oba jste mi vyžrali, vole, mi mrtky. Kdyby jsem to vyžral, že si mu ty vole, no tak. Ty dva tvoje killy první. Až no, moje killy, mám z toho, když jsem fadil solo, vole. Počkej, dej na mluv, prosím. Ty jsi blbeček. Počkej, beru cypher si. A za pět. Prima donna, na na na. A ti to je furt bez prea. Na. Piče, přeletěl jsem to. Piče, já trefím toho noklýho, kam tak to mi jdi do piči. Tad. Krakla je. Na, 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 na. Má jedno. Krakla je znova. Tady se byla strašně hungry, to prdala. A? Co?
mám ho dělat si píču. Prima plná, no, no. Ten retard tě vyběhne. Pičo, tam jsou dole v boxu. Pojďme, no. Na hit. To by měl takhle mrtečko poupovat. Kde to ty fightíš? Jo. Máš se pro to Starkovko. Co ano? No, Starfleet bude na píču, kámo, se spomne hrozně pozdě, vole. Týme tady, vole. Dobrá, leto. Kde je do píče? Ne. 50. Na hit, co mě nebyla, tak nula. Tak teď mě zdrál, ale furt nula. Je to pozepáně. Jeden je mrtvej a druhý zdrhal do píče. No bože, oni měli tu, oni měli tu píčeškou, pozdraj to. Se střeba. Ale. On se nemýlí. Jako na tuhle dálku, by the way, jsem mu dával za 38, vole, s tou mýtickou. Ale on je určitě vlastně tak, ne? Jo. Ale také je majitelem. To je, vole, dostal jenom. Ne. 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 Ale ne. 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 U mě je trojo. Mě podebávaj. Face, vole, už ma napadl, vole. Já vím, kdo tady pomalá, jak zmarat. Paň míteckou, jo, takže bachat na 200, vole. Ok, vole. To je to zrobit, vole. Čuráku. Ty čura! Double pump, vole, love it. Bych chtěl se dobrý rape, vole. No, jako my máme má... Jako my máme má 50 bombu, pičo. Kamera, když koukám na to Megacity, tak mám 100 na 100 padem, vole, pičo. A já stál, no. A dobrý, v tom pohodě. Já jsem se toho nepoužil ani jeden heal, pičo. To je velká zóna jak zmrt, vole.
Mám skybase. Tady bude v buši, vole. No. Nějaký nápady, vole. Máme strat. A, pod tebou, vole. Ty seš cigán, hola. 47, ty pičo. Kama, to se posral.